A už bude 10 pomalu. Tak, my to dneska už zapíchrem, je 10 hodin, už se to loučí. Tak je konečná, zaplatíme a pofrčíme domů. Tyhle já si na kole, jako já jsem se nekecala. Takhle na rohu jsem si stěžovala na ty své lesy a jsem říkala, byl jsi ty? A nebo jsi nebyl? David se prospal. Tak jsem říkal vedle, že už bude konečná, že to zaplatíme, všichni jdou domů. Co? Já už mám zaplaceno. Ty už máš To už zaplaceno. mě točil, jo, jak píšu, jak říkám, že mám zaplaceno. No, Ty jeden kaňour. no, to řekni mamině. Jeden list, ty vole, než ho Tak hoši, a 19 000. hodně zdraví. Tak Láďo, moc se nenadávej, moc se nenadávej. Jardo, hodně síly. Ahoj Františku. Ahoj. Ahoj. No. Jede autobus, víš? No tak ahoj do Bohuslav, do Adamova vlastně. Já vlastně, a už tak nehodí, člověče, ty myslíš před očima. Co? A jak vypadá pěkně. Před 4 rokama, jak jsme spolu stáli na tom nádraží, tak si byla aspoň o 20 let, ne, o 20 kilo víc. To se měla. Prodělala velkou. Dej si vepřok ten do zelu, dej si vepřok ten do zelu a bude to, vy. Hotovo. Hele, že to máme, Jarda to má ještě blíž, tam do Rajchy, Do Jo, já hospody. jsem myslel, vole, Do hospody, to má kousek 200 metrů, říkal. No, furt se chlubíš, že jsi nejstarší, tak jo. Hezky. A tady to? Taky já koukám do tebe. Taky, ahoj. Ahoj, měj se hezky. přišel ti nějaký známý, vy. No jo, já taky. Ty přijdeš poslední a první platíš. Honzo. Ty přijdeš poslední a první platíš. Tady šéfa natočíme taky, jo. Já ho pustím v Pardubicích. Já už mám pernamentky koupený, jo, na to. Zas to vypukne od září. No, to vypukne. No, Ne, to si kazíte. že jo. Tak, zúčtujeme to, já ti přinesu lístek taky a jdem na to. To šloské. A tak, pánové, tak to vidíte, tak se to nějak zařídí.